Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z hry Graveyard Keeper. Jsem trošku rozšiřoval i v lomu, i tady a všechno jsme tak nějak jako jsem natěžil. V lomu jsem těžil trošku železa, tam jsou ty doly, což je super. Další super věc je, to byla připomínka s tím teleportačním kamenem, já jsem na to úplně zapomněl a hlavně jsem zapomněl, že si můžete vybrat lokaci, kam chcete teleportovat. Já měl za to, že to funguje prostě čistě jako Hearthstone, třeba ve WoWku, že vás to teleportuje zpátky jenom domů. Takže to je super věc. Navíc se můžete teleportovat, protože jak těžíte takový ty velký kusy kamene nebo železa, jo, tak vy se můžete teleportovat i s tím, když to takhle držíte, což je super, takže můžeme takhle přenášet ty věci. Dále jsem tam natěžil nějaký uhlí, hele, oslík, mrtvola, to si můžeme uhlí používat jako otop, to je taky fajn. A tady, kde se získává ten grafit, sakra, počkat, půjdeme za oslíkem. Já potřebuji teďka trošku začít zpracovávat víc ty mrtvoly, protože už nám došlo zase mrkev, protože, tady jsem to taky trošku jako rozšířil. Protože jsem dostal od biskupa úkol, ano, já jsem odevzdal těch 20 misek, jsem nečekal teda na vás, protože jsem ještě hrál pak pár hodinek a to je zase mrtvola na prd. A on mi dal za úkol jednak, abych mu chytil nějaký super ryby, teda udělal spíš jako nějaký super filety, ale především, no jestli mi zbyde jenom jedna červená, tak to beru. Jo, to beru, hele, já to beru, šéfe. Ale především mi dal za úkol zkrášlit hřbitov a zkrášlit kostel. Kostel je v pohodě, protože mám na 16 už a já to potřebuji snad na 20 a ještě tam potřebuji dát, ještě tam dám jednu spovědnici, co je za 5, takže mám 21 a jsme v klidu, jo. Takže to je bez problému. Větší problém bude asi tady hřbitov, to potřebuji dostat na 30, takže teď už jsme na 8. Tak, ale my to zkrášlíme docela jednoduše, protože já jsem si odemkl v technologii, kde to máme, tady to máme, kamenné náhrobky a tyhle ty blbosti, takže uděláme hezky zahrádky tady kolem toho, ty okraje, takže to potřebujeme 1, 2, 3, 4, 5, a když už jsme tady, já se chci podívat teda jako ten grafit, nemůžu dělat, nebo kde se dělá grafit, sakra? Bude tady, tady ne, to být nemůže, tady to je. Jo, já to nemám vykoumaný, aha, já to potřebuji mít ještě vykoumaný v peci, ale dobrá, tak to jsem neviděl, ok. Počkat, takže půjdeme to, jednak ještě další věc, já mám u sebe, co mám u sebe, městský pas, takže bych se šel podívat třeba zkusit do města, tam jsem, máme dvě mrtvoly, které půjdou do řeky, a nebo do krematoria, protože, ne, tady ne, protože já už jsem se to taky odemknul, takže to je dobré. Počkej, tak to možná se podíváme, co na to potřebujeme, že bychom to rovnou postavili tady. Protože z toho krematoria, to je strašně vtipně, který využíváte všechny ty věci z toho, krematorium je místo pro spalování těl, 8 špalků, ok. Jak využíváte všechny ty věci z těch lidí, tak ten popel se dá taky, mám takový pocit, použít na černou barvu, na ten inkoust, takže tak. 8 špalků to bylo, že jo, já myslím, že nějaký tam mám ještě, takže v pohodě. Dobrá, takže to nemůžeme zpracovávat, já budu potřebovat udělat, v tom případě musím nechat udělat nějaké asi sklo, baňky, uděláme přidáme, počkej, tady to je 11, tak uděláme všechno, ať to udělá, tohle taky bych chtěl odemknout už, ať mi tady roste, já jsem se furt nepodíval, kde se ženu tohle, já se musím podívat na tu Wikipedii, protože to fakt nevím. Nikde jsem to nenašel. Možná mi to někdo až odemkne. Jo, možná asi ne. Po odemknutí něčeho. Zase s někým obchodování asi. A tohle dáme. Jo, tady můžu spalovat víc mrtvol. OK, najednou. To je hezký. A to ještě musíme postavit.
A můžeme tam dát mrtvolu? Schválně, to vyzkoušíme rovnou. Budeme mít táborák. Tady jsem si postavil takový... takovou polici. Takovou... je regál na mrtvoli. Vezmem tohle. To jsem fakt... to je fakt červený, to jsem snad využil úplně do maxima. Položíme to na to. Bum. Spálíme to. A pak by tam měl asi zůstat popel jenom. Vidíme. OK, takže si zajdeme... zajdeme si sebrat tady bobule. Tady jsou bobule. Úroda už bude určitě. Ano, úroda už je určitě. Spousta věcí. A já potřebuji teda do hospody odevzdat to potvrzení z té mrtvoly. Z té hospody se dá jít taky do... do města, myslím, že dolů, že jo? Nedá, dá, myslím, ne. A olej potřebuju koupit od toho, protože jsem úplně... jo, tady nemáme oheň. Protože jsem si neuvědomil, že ten olej se používá stejně jako voda. To znamená, že vy naberete to vědro té vody, kliknete to, na to pravým, dáte použít a tím získáte ty jednotlivé kapky a stejně funguje olej. To je fajn vědět. Tak, něco jsme si uvařili, ale máme takový kvanta věcí, že to nemám úplně kam dávat. A potřebuji modrý ty, modrý bodíky a já nemám už... a já nemám z čeho zkoumat zatím teda. Tohle co to máme, z tohle skla obyčejného nejsou žádný modrý bodíky, to je škoda. OK. Tady můžeme dělat jenom tyhle ty věci. Jo, vlastně my tady můžeme místo... já tohle nepotřebuji už používat. Že jo, vlastně já můžu používat jenom tohle, protože to je rychlejší všechno. Schválně. No, nevím, jestli to je rychlejší, nebo jestli to třeba spotřebovává méně energie. Možná obojí. Pak máme, máme tady spousta úkolů. Kyselinu, deník, restaurovací nástroje, Necronomicon, obchodní licenci, lék na své prokletí, to už jsem úplně zapomněl, co to je vlastně. Zbav se inkviziční stráží u čarodějnického kopce, to jsem přemýšlel, jak to jako udělat a napadá mě taková ta klasika, taky to kliše, že jim prostě doneseme alkohol a oni se ožerou a půjdou do háje. Tady máme od biskupa, to je takový jako splnitelný poměrně snadno zkrášlení těch věcí plus ty filety, ale to rybaření to si nechám. Jo a ještě pro cikánského barona máme rybí filety stříbrné kvality a 4 kvalitní rybí filety. A co znamená kvalitní? Jakože bronzový kvality nebo stříbrný? To je hrozný. Takže pomoc čarodějnici vrátí tý paměť. Jo, a my potřebujeme ten lektvar pro tu čarodějnici. To jsou všechno věci, které potřebujeme udělat a je to všechno taky rozlítaný. Takže my půjdeme do města. Sem nechci. Městský pás. Půjdeme se podívat. Půjdeme na průzkum do města, hele. A já tam vezmu možná něco na prodej farmáři, když už tam budeme, nějakou řepu. A jo, řepu. Řepy máme docela dost totiž. A semena mi dochází řepy. Vezmeme 50 řepy na prodej. OK. Tohle by mě zajímalo, co s tím, ten odpad ze sklizně. Já vím, že se to dá prodávat tomu jednomu joudovi, tak to tam půjdem prodat. Jako nic extra za to člověk nedostane, ale půjdeme tam s tím. Vezmeme si želé. Já mám docela plný inventář taky z důvodu, protože tam mám spousta žrádla. Mě totiž taky zajímalo, jestli se ten inventář dá nějak zvětšovat, rozšiřovat. Jako dávalo by to smysl, určitě, v rámci tady té hry, ale nevím, jestli to jde. Pane farmáři, tady máte řepu, děkuju. Ten nám nic už moc novýho nenabídne, já potřebuji nějaký semena řepy.
Takže mi dej všechny tyhle stydík. Protože se zdá, že jako je to takový nějaký pofidérní, že mi ubývá ta úroda, že prostě teď jsem párkrát takhle pěstoval nebo sklízel nebo prostě farmařil a ve výsledku mi to ubývalo. Jo, že jsem měl obsazený všechny políčka a pak po dvou sklizních jsem měl najednou už dvě volný políčka. A pak už tři políčka volný a tak dále, takže... Jo. A tady by měl mít někde ten... Tady se kupuje mlíko, že jo? Jasně, mléčné výrobky a tady někde ten Jouda. Kde je Jouda? Tady někde u tý... Tady je Jouda. Joudo! Pastýř. Nemáš zač, kámo. Díky, kámo. No výborně, to můžeme to. On prodává hnůj, ale ten my nechceme. Tak a to bylo tady, teď potřebujeme jít do hospody. Tady jsem nikdy nešel kolem toho. Hele, bobule, vezmeme bobule. Houby brát teďka nebudeme, protože zase nemáme tolik místa. Už mám celkem plno a to jsem tam neměl ani vosk v tom úlu, takže škoda. Mě by zajímalo, jak vypadá to město. To tady prohlíží tu zahrádku těch kytek. Mě by zajímalo, jak vypadá to město, protože jsem nikde nenašel fotky toho města. Cítím cibuli, to je moje oblíbená zelenina. Cibule mě drží v biznise. Co ti myslíte? Servíruji cibulové kroužky a cibulové tousty. Díky nim jsou lidé žízniví, takže prodám více piva. Myslím, že se vzájemně skvěle doplňují. Jestli máš rád cibuli, můžu tě naučit pár nových jídel. Ale nezapomeň, vždycky je spláchni pivem. Já výborně. Tak, začali jsme pěstovat cibuli, takže mi to odemklo. Recepty na cibuli, to je fajn. A na to budeme potřebovat olej. A já už konečně jsem zjistil, jak ten olej teda získáme. Hele, máme víno. Gary chtěl víno, že jo? Tak mu doneseme víno. Doneseme mu nějaký super víno, aspoň. Minule jsem donesl ho blbý, takže takhle. Cibulový kroužky zlatý kvality, wow. Teleportační kámen. By mě... Sdílej cooldown, ty kameny. Sdílej cooldown. Otestujeme to. Podle mě teda... To je baron? Ne, to je kapitán. Podle mě teda sdílej cooldown, jo? Že použiju jeden a oba tam budou mít ten... Že sdílej. Tady jsou dvě postavy. Myslím, dobré náladě, jdi pryč. A grr, smůla dneska ne. Jakým mám musím přijít v nějaký určitý den samozřejmě. Klasika. A tady bývá ještě nějaká taková diva, která pije a dveře budou zavřeny, dokud nedosáhneš s Horadrikem. OK. Tady si můžeme ještě rozšiřovat. Tady jsem to docela zanedbával, nebo zatím zanedbávám. Co ale úplně nevadí. Tak, a co já jsem chtěl dělat? Já jsem chtěl jít dolů, že ho zastrážím. A my máme docela dost věcí, které já nepotřebuji. Třeba ten prut jsem nepotřeboval, že si vzít. Víno máme červené. A zdar astrologu, kam jdeš? Jo, tak čau. Odvedl. On je modrý vlastně. Tak, a tady se jde do města. A to prozkoumáme. Cesta do města je uzavřená. Potřebuješ městský pas. Víte, co je nejhorší, že já tam půjdu a budu potřebovat místo v inventáři a já budu muset něco vyhazovat. Ach jo. Rovnou za nosem, ať se vám ve městě líbí. Tak to jsem zvědav na město teda. Oh shit. No tak tohle. Zemřel si. Hotel. Město je lež. Grinda pána. Co to sakra bylo? Myslím, že mě při cestě do města zasáhl blesk. Cítil jsem to. Pradávný a silný vztek. Z ničeho nic. Zdá se, že někoho nebo něco oplývající velkou mocí nechce, abys navštívil město. Nejsem si jistý. Ale já docela jo. Jestli se o to dál budeš pokoušet, mohlo by to pro tebe skončit dost špatně. Jako jsem teď taky mluvící lepka nebo tak. Ale já tam musím. Nachází se tam nějaké magické předměty, které musím najít. Chci se vrátit domů. Že se mě snažíš opustit, mě trochu uráží. Ale jako tvůj přítel ti navrhuju,
aby si promluvil v kostelním sklepení s hadem. Myslím, že by ti ty věci mohl najít. Je v tom docela dobrý. Ty znáš hada? Jo, neustále s ním mluvím. Schovávám se v hromadě mrtvých lebek a mluvím s ním. Myslí si, že se jeho vnitřní hlas, takže bývá dost otevřený. Řekl ti něco zajímavého? Jako jeho vnitřní hlas považuji tuto otázku za velice neetickou. Dobrá, promluvím si s hadem, možná mi bude schopen pomoct. OK, vnitřní hlas. Hadovi docela slušně asi hrabe. Takže město, aha, proto jsem nemohl nikde najít žádný záběry z města, protože město neexistuje. Město je výmysl, anebo je to fakt jako nějaký spoiler. To, protože i na té Wikipedii jako mimochodem nebylo město, jo, takže tak. Haleluja. Tak, udělejte baňky. Udělejte baňky, díky. A tohle sklidím až mimo natáčení, to je zbytečný se s tím teďka. Víte co? Takže to je jedna věc. Teďka Garymu půjdeme ještě odevzdat to víno. Třeba se rozpovídá chlapec trošku více. Co máme? Modrý den. Zítra bude kázání. To je fajn. Já bych si mohl vzít... Já bych mohl postavit tu... Když jsme u toho tady... tu další kazatelnu, ale já jsem úplně zapomněl, co na to potřebuju. Nebo tu zpovědnici, teda kazatelnu, zpovědnici. A ten oltář tam je taky nějaký, nebo co. Dáme tohle. A ono se, ta polívka doplňuje spíš energii, co se týče regenerace a spánku. Že to rychlejc nějak doplňuje energii. Je škoda, že když tady na to najdete myší, že vám to neukáže, co to vlastně dělá. Teda to by bylo taky docela dobrý by to bylo. Tak a já potřebuju určitě teda, já nevím. Hele, vezmem radši víc materiálů. Tak, tohle vezmem určitě. Já mám takový pocit, víc jak 4 si myslím potřebovat nebudeme. A vezmeme 10 těchhle z těch a vezmeme pro jistotu hřebíky i. Já bych se mohl teďka kouknout na Wikipedii, ale já to nechci tady přepínat do prohlížeče, protože občas to má nemilé následky tyhle ty věci. Takže půjdeme sklepením. Nechci tam nic vzít. Dobrá. Tak, tady se tam rychle dostaneme. A potřebuji nahoru. Určitě jsem na něco zapomněl. Jo! Foštěně nepotřebuju. Potřebuju 16 prken. Shite. OK. No, lavice sice můžu, ale já už je nemám kam dát, takže to ne. A potřebuji dřevěný oltář, ale na to potřebuji simple party. Pak nástěný ty svícnový stojany. A teď přijávám jenom jedno. Spovědnice tady, je zajímavý, že tady nepíšou, kolik přidává spovědnice, přitom přidává 5. Proč to nepíšu? Dobrá, takže 16, že jo, takže ještě 6, OK. Fošně bude, nemám tady něco, co bych chtěl tady odezdat? Hele, tak vyzkoušíme, budeme to zkoušet teďka, nebudeme to zkoušet teďka. A sdílej, tak nic. Sdílej, tak jsem to zkusil. Hold, co se dá dělat? 16, máme 16, máme 11, tak jo. Máme 11, to znamená, že potřebujeme 5 ještě, ale vy, jo, já nemám, aha, počkej, to je spolená, a tady to taky spolená, ne, tady to svošny, OK. Já jsem blbej, takže vyrobíme, ať máme nějaký do zásoby. Tak. Co si nevšim, že tam je to spolena. Nebo to je z té klády v podstatě a tady je to z fošny. No tady jsem viděl, že to je z fošny, já myslel jsem, že i tam je to z fošny. A ono to není z fošny, zrada. Tak sežereme nějaký houby, co tady potřebujeme za tohle. Máme bordel zase v inventáři, to je vždycky
když je nějaká hra, dám, přeji tři tam dáme, jakože, tak, když je nějaká hra, tohle teda nepotřebuju, inventářem, hřebíky nepotřebuju, komplex party potřebuju, tak mám vždycky totální bordel v inventáři, tohle taky teďka nepotřebujeme, jo. OK, dobrá. Je tady něco, co můžu jako za modrý? Není, že jo? To už jsem koukal. Nemám nic. Já už nemám nic, co můžu za modrý objevovat. Můžeme tady něco mimochodem mezi tím nechat dělat třeba dort. Ano, děkuji. Dort je super, dort je skvělý, dort mám rád. Tak, modrý den bude fialový, takže uděláme hezky nějakou mši zase. Minule mi to dalo 5 nebo 6 těch bodíků víry. Takže to bylo docela dobré, tak. Počkej, kvalita 14, teď jsem měl kvalitu 16. Plus 7, jak to, že to... What? What? How? 2? Co? Nevím. Neřeším, máme 21, takže jsme splnili biskupův úkol. Jo, a my bychom mohli ty kameny. Kolika tady potřebuji věcí teda? Takže, 1, 2, 3, 4, 5 a 2 náhrobní kameny. 2 ohrádky, 2 náhrobní kameny, paráda. Podíváme se zatím na mrtvolku tady. Takže do města, zajímavé. Ale počkej, já jsem dostal pohřební osvědčení. Kremace je taky technicky pohřeb, takže v pohodě. A co je tohle? Sůl. Popel, nová surovina. Jo, já potřebuji mrkev ještě. Tolik věcí, to je hrozný, tahle hra vás normálně přehlcuje, zahlcuje věcma. Teď jsem zapomněl už půlku z nich, takže jsem nic. Sem. Sůl, nebo sůl budeme potřebovat asi dole, že jo, tohle dáme sem. Takže takhle. A co potřebuji tady? Mrkev sakra. Mrkev 10 mrkve, tak a ty, jo, ty okrasní na ten hřbitov. Takže to by mělo být tady, ne? Tady jsou takový náhrobní kámen, výborně. Potřebujeme 5 těhle a kolik? 2 tyhle, že jo? Tak vyrobíme zatím 2 tyhle. 60 energie. To bude masakr. Budeme muset použít dort. Z toho dostaneme hodně červených bodíků. A použijeme, nemáme kámen teďka, budeme muset pak těžit kámen. Tak zatím uděláme tohle z toho jenom, aby se neřeklo. To tam nasadíme, aby se neřeklo a se víc toho, víc se nám to nevleze. Já to musím vzít přes, ale já to vezmu tady venkem asi, protože musím doplnit prkev, že? Ono se to, jo, teď mi to došlo, ono se to zrušilo, to pohřebiště vlastně. Já to musím vždycky znova postavit. To je zarada. OK. Tak dobrá. Dobrá. Takže dáme si hrob. Tebe tady hezky takhle opracujeme. Vidíš to, tak. A dáme ti rovnou i náhrobní kámen. Tak, a seš jako novej, hele, jako novej. Tak. Jo, tenhle je hodně špatný, tak ten nebudeme dělat. To byl snad jeden z prvních a nebude tady pozůstatek. Tenhle je taky velice špatný, tak to taky nebudeme dělat, to budeme muset exhumovat. A tenhle je krásný, akorát nemáme to. Počkej, my nemáme to. Já jsem dělal, OK. Výzkum, sakra, jdeme rychle, to jsem úplně minul, nemůžu použít, jdeme vyzkoumat. Pojď sem. Já vím, že se ti chce spát, ale ještě ne. Musíme vyzkoumat, tam jsou dvě, kolik to bude, kolik za to bude. Za to bude úplně asi jako nejvíc neskutečný. Jídlo, množství. No moc ne teda, 21, 20, 25. 25, nebo 21, nevím, 21,
Jo, a víte, co je zajímavý, že tady jsou najednou, to je nějaký divný, aha, co to je? Tady to ukazuje modrou a zelenou, ale přitom, když to mám v truhle u farmy, tak to ukazuje jenom zelenou, what the hell? Ačkej, papír, všechen použijeme, tak. A už to ukazuje jenom zelenou! Co to je? Vidíte to? A to samé už se mi stalo několikrát a já myslel, že mi začalo hrabat, ale nehrabe, teď je to na videu. Co to je? Jo, ale tohle se potřebujeme dát. Duhaji, to tady nechci. Tohle tady chci. Tak. Počkej. Tady by to mělo jít. Ne, já to potřebuji prvé vyzkoumat určitě, že jo. Dobrá, vyzkoumáme to, uvidíme. Popel. A sůl taky potřebuje vyzkoumat? Sůl nepotřebuje vyzkoumat. Víme, co je sůl, tak. Který, jaký ty... Ne, počkej, tak to není... Jo, já jsem... Není to tady? A, ah, je to tady. A... OK. Patláma matláma. A vzniklo nám. Co nám vzniklo? A nemáme místo. Shit. Co tady mám? Popel. Už tady mám popel. Popel jsem, tak. Patláma matláma a co nám vzniklo? Podporovač růstu. A to je prosím pěkně jako co? A tomu Gerimu jsme chtěli dát to víno. OK. To jsou... To se nám zase rozšiřuje kompletně novej tohle. To si projdeme. Nebo spíš já si to projdu. To je úplně nový systém všeho. Zase nový jako... Nová sada kraftění. Tím alchymistickým stolem. Tady orgány chci dávat sem. Dobrá. Takže... To máme tady. A máme kázání, takže budeme rychle ještě kázat. A Gary mu dáme to víno. Tak. Pomodlíme se. Já nemám ten... Já nemám ký ukázání. Vydržte chvilku, lidičky. Vydržte chvilku, už jsem zpátky za chvilku. Budu mít tady knihu, mám schovanou. Tady, zde, ano, děkuji. Rychle. Rychle. Tak, pomodlíme se, pojďte se pomodlit, výborně, pojďte se pomodlit. Vítejte v našem kostele, rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. No, všem se to líbí, je to hezké. Ty krásu té víry. To je víry. A takových davů. 6, 7. Dá někdo 7? Ne, 6, OK. Tak nic. 6 je taky dobrý. Skvěle. Tak tohle bylo úplně nejvíc nejlepší kázání, jako který jsme zatím měli. Takovej úspěch zatím. Ty kráso. Masakr. Kolik jsme získali? Určitě zase 36, ne? 48, juhu! Jsme bohatý! Jsou z nás... Co milionáři, ne? Tak, tohle vrátíme, máme 8 víry, to je krásný. Jo, a už je to zase, je to stále zelený. Je to zarada, je to nějaká zarada. Baňky chci tady, nebo tam, necháme tady asi. Tak, nám se chce strašně spát, mě by docela zajímalo, co on udělá, když s ním spát nepůjdu, jako, že ho budu furt krmit a nepůjdeme spát. Nazdar, biskupe, ahoj! A... Jo, počkej, já to vlastně už nemůžu použít, protože já nemám žádný volný, tady jsou všechno samý pitomí hřbitovy, který nebudou použít. Kolik stojí ta exhumace? Stříbrňák a něco, ne? Od něj se to kupuje, ne, v tý... No, ještě ty, jo, bronzový, vidíte, to tady to píšu, ale proč to neřeknou v tom questlogu? Od něj si můžeme koupit kázání... Proč si nemůžeme koupit kázání? Nebo ty modlitby. Zajímavé.
Tady si můžeme koupit povolení k exhumaci. OK, to si pak asi nakoupím. Nějaký, protože máme 10, 8, 8 stříbrňáků. Vykopu ty mrtvoly a no, uvidíme, jestli budeme mít nějaký lepší mrtvoly. Těžko říct. Jedna tam ještě je, to budeme spálit a ty dvě vykopeme, ty budeme taky spálit. Tak, ty půjdeš sem a víno Gerimu ještě budeme dát. Jsem prošel se kolem té márnice, ach jo. Tolik věcí. Gery, placem, nesu ti víno. Tak to řekneš, že už jsem to splnil. Já, ne, tady máš víno. Příběh, stříbrnej. Sice nemám chuť, ale můžu ti si s tebou říct, že v tomhle není alkohol. Zatraceně, teď budu v depresi. Okej. Uvidíme se později. To bylo všechno. Tak jo, tak díky Gary za nic. Jako obvykle. A dobrá, to je jedna věc. Počkej, můžu já se teleportovat? Nemůžu se teleportovat určitě do lomajáku mrtvého koně, nemůžu za čarodějnicí. Dobrá, takže questy. Další kyselina, další asi krok je promluvit si s hadem ohledně těch věcí, protože se nemůžeme dostat do města, že? Další věc je teda tuhle tu slučnu půvabnou, to s tou jsme ještě nemluvili někdy příště. Další věc je teda, že si musíme, ten olej jsem chtěl koupit, sakra, já vím, paní Poutavá, že si musíme koupit, nebo že musíme získat ten lektvar na pro navrácení paměti tý Kloto Dort, tý čarodějnice nebo princezny, těžko říct. Se zatím vyspinkáme, půjdeme do kopky se podívat rychlosti jenom a mohl bych tady nechat nějaký věci. Třeba tyhle ty, tohle tady teda prej taky můžu nechat, protože to nepotřebuju, a můžu tady nechat i ty jako nástroje, asi kladivo a lopatu, myslím, že to nebudu potřebovat. Tak nazbíráme tam nějaký věci, já potřebuju lektvar, no. Jsem si měl spíš nechat nějaký lektvar z těch, co mi spadly, no ale kdo to mohl vidět, nebo to jsem zapomněl, že v té době. Tady se nedá postavit bedna, že jo. Lepky na sloupku, tady se staví jenom lepky. Tady to jedou jenom v lepkách. Tak zkusme čtvrtou úroveň, protože tam jsme ještě pořádně nebyli. Tady to bude sice už taky jako víc asi hardcore. My můžeme zatím, já mám dost energie, nebo respektive dost věcí na energii. Mě zajímá, jestli tady člověk najde i něco. No, to si spíš asi udělám sám, tohle to někdy. Jo, jestli tady najdu i jiný věci než ty prkna, fošny a železný nějaký věci. Asi ne, co jiného by z toho mohlo taky padat, že jo. Au. Pojď. Au. Blbej netopejr. Chytňuš. Hele, ta je tam zablokovaná. Au. Mrchy. Nezískal jsem něco? Nezískal jsem nic. Shit. To mě docela ale sejmuli teda. To jsem úplně s tím počítal, že to bude takhle bolet. Ty mouchy, no, nebo co to je? Byl triple kill, docela. Za stolik toho neudělali. Tak. Já mám furt tendenci se Stardew Valley, oni na vás ty slisky nějak skákali, jo. Tak pojď. Výborně, i z nich se dostává kovovej šrot.
Tak. To byl teda zásah až překvapivě... What the hell? To byl zásah až překvapivě z velké dálky. Tam jsem nečekal, že bych zasáhl tu mouchu. Ne, ten dosah toho meče je takový pofiderní. Řekněme. Jo. No, tak to jsme teda... To mě docela vyto. To mě docela dostali. Našli jsme ale východ, to je jedna věc, která je celkem daleko, to je procházka teda. Tady je co? Když už jsme tady, tady. Taková jedna židle, to nevím, nemůžu nechat. Tak, fošný. OK, tady jsme byli už. Tady už jsme byli, dobrá, já už mám možná prolezlý, ale. Možná. Tam u toho vchodu, kterým jsme se sem dostali, tak tam byla ještě cestička dolů, nebo nebyla? Byla. A tam jsem možná taky právě už byl. Tím pádem bychom měli čtyřku už hotovou, že by... No ty kráso, dobrá, tak půjdeme do pětky. Okej. Ale lektvar žádný, to je škoda. Ten kotlík, která budeme muset asi získat od toho kováře. U něj jsem nebyl, co jsem začal. Když jsem si tam měl kupovat ty hřebíky, nebo co to bylo ze začátku. Takže budeme muset asi za kovářem. Já úplně ještě v jedné věci, co nemám jasno a co mě celkem trápí, je co, kde můžu prodávat. Já jediný, co vím, že můžu kde prodávat, tak je ta zelenina, co vypěstuju na farmě. Tak to můžu prodávat u toho farmáře. Vím, že můžu prodávat ten ty zbytky z toho farmaření. A heleme se. Mrtvola. A že můžu prodávat... Co můžu ještě prodávat? Ten netopér má větší... větší... Jak se tomu říká? Ne agro. No, spíš já mám velký agro na toho netopéra. Tak to bylo těsný. Nic, jdeme domů. Tady nebudeme zbytečně... To je další věc, kterou si tak říkám, jako... Jsem fakt jako nesmrtelný, můžu umřít kolikrát? Kolikrát jako se mi zlíbí, nebo prostě opravdu je tam nějaký třeba limit, jako že se pak něco stane, jo, zemřu 20krát a nejdou, něco se stane. Nevím, to jsou taky záhady zatím, taky otazníky. Si člověk říká, OK, tak na jednu stranu by ta hra to mohla dělat opravdu tak, že těch smrtí můžete mít kolik chcete, že to je jedno. Ovšem pak nechápu úplně ten smysl toho, nebo pak tam chybí nějaká mechanika v tom dungeonu, jakože tak se nechám zabít, že jo, a je to jedno. Tohle dáme sem a tohle zatím vezmeme, protože to chci dát do té druhé, to vezmeme sem hlec. Budeme potřebovat energii nějakou. 97, on se to nějak rychle začíná... kazit všechno. Aj, ty netopíří křídla jsem tam měl odezdat. Prkinka. A pojď na stůl, podíváme se na tebe, co jsi zač, jestli jsi hezkej. No, mohl bys být hezkej, kdyby se mi to povedlo. Krev a tuk. Ano, teďka držme palce na tuk. Výborně, jdeme ho pořbít hnedka. Z tuku se taky dá dělat olej, co jsem zjistil. Takže to je taky docela sranda. To je docela sranda. Já můžu zkrášlit ten hřbitov tady ještě pomocí těch kytek, že jo? To je další věc. 96, začíná se kazit rychle. Výborně, tak. Tady sebou nic nemám, takže to nemám. Počkej, nemám něco tady náhodou.
nemám tady vůbec nic. To se můžu zkontrolovat vlastně takhle. Nevadí. Dobrá, helejte se, já myslím si, že pro dnešek by to tady akorát tak stačilo. Potřebujeme exhumovat, potřebujeme tady ještě tu ohrádku, potřebujeme spoustu věcí, potřebujeme krematorium nebo spalovat ještě další nějaký mrtvoly. Je toho dost, to si tak asi udělám spíš sám. Že u toho vás jako nepotřebuju a není to zas tak extrémně záživný, abyste na to museli koukat. A už jste to určitě viděli stokrát, že jo, jinde, tady mám taky spoustu blbostí, taky stokrát někde jinde jste na to koukali, takže to nepotřebujete vidět po 101. v mém podání a zase se zkusíme vrátit tady v rámci nějakého toho příběhu. To já myslel, že nás posune trošku ten... Že nás trošku posune ten... To město. Že prostě se dostaneme do toho města, ale ono žádný město asi není, že jo? Takže to bylo docela vtipný. A jo. A pak začneme víc ještě plnit. Možná s tím inkvizitorem. Na toho inkvizitora se podíváme, na ty stráže a tak dále. To by taky nemuselo asi být úplně marný. Každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.